Dneska tady máme 3 nejznámější petardy v České republice a jednu po domácku vyrobenou mega silnou petardu. Začneme obyčejným knutovým pirátem, pak světoznámou českou výrobou megatřesku, čínskou dumbumkou, která překvapí svojí silou, a na závěr českou, teda po domácku vyrobenou petardu v plastové tubě. Na to jsem nejvíc zvědavý, tak uvidíme. Dáme čínskou petardou Pirát. No, nic moc. Na řadě je český megatřesk. To už byla slušná rána. Máme petardu Dumbum. Slušný. Po domácku vyrobená mega silná petarda. To už zdrávo nedaleko. To byla asi největší mega.